Je to tak dobrý. To byla ta jedna, jak jsme si domluvili. A pak jsme si slíbili, že si domluvíme, jestli zahrajeme ještě tu druhou. Tak co si o tom myslíte? Jo! Tak v tom případě zahrajeme tu druhou. Tohle je opravdu ale na rozloučenou, aby Xendl měl čas se připravit. Protože teď